Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa, které se bude opět věnovat dějepisu, a to konkrétně řecko-perským válkám, kterých se logicky účastnilo Řecko a Perzie. Starověké Řecko je docela komplikované a skládalo se z několika městských států, takže o něm si podrobně povíme v některých z příštích videí. Pokud už jsme ho vydali, máte teď odkaz zprávu nahoře nebo v popisku. A na Perzii se každopádně podíváme důkladněji už teď. Starověká Perzie se na počátku své existence rozkládala na území dnešního jižního Íránu, což je například oproti Mezopotámii relativně hornaté území. Hory nebyly však hodné pro zemědělství, a tak se Peršané museli živit pastevectvím. To je nutilo často se přesouvat, a tak se z Peršanů stali bojovní kočovníci. První zmínky o Perzii byly nalezeny v asyrských tabulkách o daňových výnosech, tedy z doby, kdy byly Peršané ještě pod nadvládou Asýrie. Ta na přelomu 6. a 7. století před naším letopočtem upadá a tak vzniká samostatná perská říše, která se často říká také říše Achajmenovská, podle dynastie Achajmenovců, aby se nepletla s novoperskou říší, protože ta existovala až o 1000 let později. Říkat tomuto státu Perzie je snad ještě více matoucí, protože tak se dříve označoval dnešní Írán. Takže vždycky, když řeknu Perzie, myslím tím tu starověkou Achajmenovskou. První důležitou postavou byl Kýros II. Velký, původním perským jménem Kuruš, který říši rozšiřoval. Nejprve si vydal na západ a dostal se až k Egejskému moři tím, že se zmocnil Lídie, tedy území dnešního západního Turecka. No a pak roku 539 před naším letopočtem dobyl Babylonii. To nebylo příliš obtížné, protože Peršany do města Babylonu údajně pustili babylonští kněží, kteří nesouhlasili s nedávnou náboženskou reformou. Když pak Kýros zemřel, perskou říši po něm zdědili jeho synové. Většinu říše získal Kambýses II., východní část Perzie dostal Smerdis, také zvaný Bardia. Kambýses expandoval na jihozápad a v bitvě u Peluzia roku 525 před naším letopočtem získal celý Egypt. Více se o Egyptě dozvíte v posledním videu, odkaz na něj máte vpravo nahoře nebo v popisku. Ještě než odjel do Egypta, zorganizoval Kambýses tajnou vraždu svého bratra Bardy, aby tak mohl celé říši vládnout sám. Toho využil jistý kněz Gaumata, který o sobě tvrdil, že je Bardia a že v době Kambýsovy nepřítomnosti má vládnout právě on. Zrušil veškeré daně, ale brzy byl zavražděn šlechtou. Při návratu z Egypta umírá i Kambýses a na trůn nastupuje Dareios I. Za jeho vlády nastává největší územní rozmach. Říše sahá od Malé Asie až k dnešní Indii, navíc udržuje styky s Čínou. Tady na té mapce máte území Perzie v té době, kdy byla největší, což bylo někdy okolo roku 500 před naším letopočtem. Státům, které si Darius podrobil, povolil jejich vlastní náboženství, pokud nepodnikali spoury proti centrální perské vládě. Rozdělil také říši na 24 tzv. Satrapií. Nechal postavit nové centrum říše, zvané Persepolis, a postavil 2500 km dlouhou cestu z města Susy na západní pobřeží Malé Asie. Dále založil státní poštu a nechal razit zlaté mince, zvané podle něj Darejky. A právě v této chvíli se nám do toho zamotá Řecko. O tom se tím povíme jen to, že v 10. a 9. století před naším letopočtem kolonizovalo ostrovy v Egejském moři a také západní pobřeží Malé Asie. Říkáme tomu jonská kolonizace podle Jónů, což bylo označení pro vystěhovalé řeky. Tyto pobřežní řecké kolonie zde zůstaly až do doby Dariovy vlády a není tak žádným překvapením, že mezi nimi a Perzií docházelo k četným sporům. Ty vyvrcholily roku 500 před naším letopočtem tzv. Jonské povstání. Řecké kolonie v čele s městem Milétos povstaly proti Persii a na pomoc jim připlulo 20 lodí z řeckých Aten. Povstalci žádali o pomoc i další velký řecký městský stát, Spartu. Ta ale pomoc odmítla. Nejprve se povstalcům relativně dařilo. Dobyli třeba Sardy, což bylo hlavní město perské satrapie Lídie. Pak ale zareagoval Darius a poslal do Lídie silnou pozemní armádu a fénické loďstvo. Roku 495 před naším letopočtem tak byli řečí povstalci zcela poraženi. Darius pak poslal posly do Řecka, aby uznalo perskou nadvládu. Atény a Sparta nesouhlasili a tak poslala Perzie svou armádu přes ostrov Naxos do Atiky, kde se Atény nachází. Řecko se rozhodlo bránit tak, že jako velitele armády, takzvaného stratéga, zvolilo bývalého perského žoldnéře, který se jmenoval Miltiades a dobře znal perské válečné taktiky.
Sparta se samozřejmě měla postavit po bok Aten, ale protože právě slavila náboženské svátky, pomohla až s velkým zpožděním. Peršané se tedy roku 490 před naším letopočtem vylodili na řeckém pobřeží u města Maraton, kde bylo připraveno pouhých 10 000 aténských vojáků. Ti začali proti trojnásobku Peršanů útočit, už když se formovali. Aténěné tak měli časovou výhodu a podařilo se jim zvítězit se ztrátou pouhých 200 mužů a přitom údajně zabili přes 6 000 Peršanů. Podle legend vyběhl z Maratonu do Aten posel Fejdepides, aby oznámil vítězství a jakmile se slovy zvítězili jsme doběhl, vyčerpáním zemřel před hradbami. Z Maratonu je do Aten přibližně 42 km a proto se olympijskému běhu o této vzdálenosti říká maraton. Nedošlo však k uzavření žádné mírové smlouvy a válka tak pokračuje. Strateg Miltiades byl pro jistotu vyhnán z Aten díky demokratickému hlasování jménem ostrakismus, o kterém si něco řekneme v tom zmiňovaném dalším videu. Touto dobou v Persii umřel Darius a na jeho místo nastoupil jeho syn Xerxes, který chtěl logicky pomstít porážku svého otce. Naverboval 10 000 Peršanů a tvořil tak jednu z největších armád, jakou svět kdy viděl. Z nejlepších sestavil elitní jednotku, která byla v případě ztrát i hned doplňována o nové členy, aby jich stále bylo celkem 10 000. Říkalo se jim nesmrtelní, právě protože se jich počet vlastně nesnižoval. Pěšáky ještě doprovázeli podél pobřežní lodě. No a takhle připravený se vydal Xerxes do Řecka. V cestě mu však stál průliv Helespont, dnes známý jako Dardanely. Xerxes se rozhodl postavit 12 metrů dlouhý most, po kterém by mohla jeho obrovská armáda bezpečně přejít. Jenže je přes noc přišla bouře a most strhla. Xerxes se samozřejmě naštval a nenapadlo ho nic lepšího, než potrestat samotný Helespont 3 tyranami bičem. Když se tedy konečně dostal do Řecka, vedl své vojsko přes Termopilský průsmyk, kam se dostal v létě roku 480 před naším letopočtem. Ten bránil armáda Ateňanů společně s 300 Spartany, které vedl samotný spartský král Leonidas. Sparta se však rozhodla, že bude bránit Úžinu sama a bude krýt ústup Ateňanů, a tak v Úžině zůstalo jen těchto 300 spartských válečníků. Ti zde po zradě pastýře Efialta, který ukázal Peršanům cestu kolem průsmyku, do jednoho padli, a to včetně svého krále. Později zde byl na památku spartského hrdinství a na počest Leonida vybudován pomník se světoznámým nápisem. Jdi poutníče a zvěstuj lakedaimonským, že my tu mrtví ležíme, jak zákony kázali nám. V této době byl atenským vůdcem Temistokles, který už předtím poslal do delské věštírny pro radu ohledně války. A tamnější kněžka Pythie mu oznámila, že má důvěřovat dřevěné zdi. Temistokles si to vložil tak, že zachrání dřevěné lodě. A tak nechal postavit velké loďstvo. Ateňané se rozhodli opustit své město. Ženy, děti a starci se přesunuli na nedaleký ostrov Euboja a vojsko se na lodích shromáždilo u ostrova Salamína. Takže když Peršané přišli do Aten a našli je zcela opuštěné, vydrancovali je a vypálili. Potom Xerxes poslal své lodě uzavřít Úžinu mezi Salamínou a přístavem Pireus. Takže když se Řekové ráno 28. září 480 před naším letopočtem probudili, nezbylo jim nic jiného než bojovat. Xerxes se boje neúčastnil a místo toho pozoroval bitvu u Salamíny strunu na pobřeží. Řekům se ale nakonec podařilo zvítězit, a to díky svým lodím, triérám, kterými vrážili z boku do perských lodí, a taky díky odpočatým veslařům a díky Úžině, ve které se nemohla projevit početní převaha Peršanů. Roku 479 před naším letopočtem pak došlo k pozemní bitvě u Plataji, kde Řecko definitivně zvítězilo, a to proti dvojnásobku Peršanů. Úplně tím ale spor Řeků s Peršany neskončil. Stále se prali o ostrovy v Egejském moři a o Helespont. Ateňané proto chtěli tvořit námořní spolek se společnou pokladou na ostrově Délos, kam měli všechny řecké státy přispívat na společné námořnictvo. Právě podle ostrova Délos se tomuto spolku říkalo Délský námořní spolek. Sparta se do něj odmítla připojit, protože nechtěla, aby Atény dál sílily, ale i tak byl nakonec úspěšný. Podařilo se dobýt zpátky Helespont, takže Řekové zase mohli svobodně plout do Černého moře, ale pak Atény začaly využívat cizí lodě pro sebe, trestat spojence za nepomoc a dokonce přesunuli společnou pokladnu do Atén a začali z ní znovu budovat Atény, které byly po vypálení Peršany stále v hrozném stavu. Takže díky penězům od ostatních států spolku se Atény krásně rozvíjí,
vojensky i kulturně a právě z první poloviny 5. století před naším letopočtem pochází například většina nejznámějších řeckých dramat. Abychom ale nějak ukončili tu řecko-perskou válku, tak se přesuneme do roku 449 před naším letopočtem, kdy Řecko a Perzi uzavírají tzv. Kaliův mír. Podle něj nesměly perské vojenské síly do Egejského moře ani na řecké území v Malé Asii, které bylo stanoveno jako pás 70 km od pobřeží. Takže to bylo všechno k řecko-perským válkám, ale u Řecka ještě zůstaneme, protože příští dvě videa se mu budou také věnovat. Bude to Řecko před válkami s Perzií, včetně podrobnějších informací o Spartě a Aténách, a potom něco o Peloponéské válce. Pokud nějaké další video o Řecku už vyšlo, tak na ně momentálně můžete tady vlevo kliknout, a pokud ne, nezapomeňte nás odebírat, ať o něj nepřijdete. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, případně video sdílejte. Já se vám loučím a uvidím se někdy příště u nějakého dalšího videa, zatím čau čau.